myslíte, že je v České republice korunových miliardářů? Lidi, kteří mají v peřináku miliardu, nejmíň. Kolik myslíte, že jich je? Když mám to asi. No, typ je moc ne, to je tak moc ne. No, co to je moc ne? 10. Tak já vás překládám. Je jich 300. 300 korunových miliardářů v České republice. 300 korunových miliardářů. Druhá otázka. Kolik myslíte, že českých daňových subjektů daní v daňových rájích? Českých daňových subjektů daní procentuálně nebo? To bude těch 300 lidí, jo? To bude těch 300 miliardářů. No, tak oni mají všichni ještě svoje SROčka, že jo? No, nebudu vás mučit, dneska je jich 20 tisíc. 20 tisíc. Kolik myslíte, že je souhrnný odhad, a to je sofistikovaný, to není věštění z koule, takzvaných transformačních ztrát. Je to eufemistický výraz pro součet těch zkrachovalých bank. Mimochodem, Česká národní banka v letech 91 až 95 vydala 60 bankovních licencí a z těch 60 bank 48 zkrachovalo. A já bych řekl 47 řízení. Nakonec byste tady měli Slezskou banku, že všichni měli nějakou banku. Union banka, Česká banka, Moravia banka, kreditní průmyslová, blablabla. No a poslední frajeři dostali od Klause Amnesty, že jo, na konci kariéry, takže to vymalováno. Tak kolik myslíte, že jsou ty souhrnné ztráty, kde nejsou jenom ty nepovedené věci, ale teď nemám, zase netýká jenom bank, ale vlastně to, co vlastně sebou nese to mínusové znamenko z doby transformace. Kolik myslíte, že je to souhodné číslo? Tak to bude ten majetek těch 300 miliardářů, ne? Kromě těch... Já si myslím, že kdybychom prospištěli ty účty v Karibiku, a oni už si je vytáhli z Kypru, že mají jinde, ale je to složitý. Ten globalizovaný svět je už trošku komplikovanější. Před těmi 20 lety to pro ně bylo snažší. No. Tak já vás nebudu mluvit, ten odhad je 2 biliony korun. A to je prosím přesně číslo, které má k dnešnímu dni skoro. Státní dluh České republiky je jenom 1 bilion a 900 miliard, ale tak řekněme, že do zítřka už to zase poskočí, tak kdyby jsme toto neměli, tak máme vyrovnaný rozpočet a nemusíme se strachovat, že nebudeme mít zítra na důchody. Protože Česká republika už ani nesplácí úvěry z půjček, ona už splácí pouze úroky z prodlení. A ty půjčky jsou čím dál dražší. Takže ve chvíli, kdy slyšíte od těch ministrů financí kontinuálně od každého, že vlastně si vedeme dobře, že nejsme tak zadlužení, že máme nízkou nezaměstnanost, vysoké HDP a tak dále, tak je důležité sledovat ty trendy, v jaké kategorii se ocitáme. A my se ocitáme opravdu v té kategorii posttotalitní bordel, já to neumím jinak říct, kdy nám samozřejmě ti věřitelé půjčují za jiných podmínek. Jo? Takže když byste byl německý ministr financí, tak věřte, že dostanete jiný úrok než v Čechách. Jo? A ještě jedno číslo. Kolik myslíte, že bylo v Československu, a to je myslím dost podstatná otázka, na konci roku 89 evidovaných spolupracovníků, aktivních spolupracovníků KGB, nevím, jestli STB, ale KGB. To je totiž ta podstatná síť. Že? My jsme tady honili ty Bohdálky a já nevím koho, nebo tyhle nohavici. Pořád to máme. Ale... Ne, ten seznam vám nikdo, to byste musela zajít do Moskvy, oni vám asi nedají, ale prostě je to, berte to tak, že to je velmi sofistikovaný odhad zasvěcených lidí, jo, kteří tu historii mapují i z jiných než veřejných zdrojů. Protože mě to zajímalo, tak jsem se k tomu číslu nakonec dostal.
zajímá mě, jak to odhadneme. Kolik si myslíte, že bylo lidí, kteří byli v agenturní síti KGN? Stovka. Prosím? Sto. Československo. Jako v Československu. Dobře, tak to máme jedno číslo. Prosím, ještě. 500. Pět tisíc. Nejbliž. Fakt. 8 tisíc. 8 tisíc. Tak když si odečtete 1/3 Slovenska, 2/3 zůstává na nás, tak vám to vyjde, že v každém okrese jich bylo 50. Vy jste tady v okrese Opava měli 50 lidí, kteří byli v agenturní síti KGB. Mimochodem, kolik si myslíte, že mají v Anglii Rusové nakoupených nemovitostí? Nebo respektive Velké Británie. Ještě pořád tam patří Skotsko, zatím uvidíme. Tak kolik myslíte, že mají ve Velké Británii Rusové nakoupených nemovitostí? 400 tisíc. Jo? Takže prostě tak dlouho jsme tomu nechali volný průchod, že bude velký, ale nekonečný problém prostě otočit kormidlo. A obávám se, že žijeme v nevyzpytatelném světě, v nejisté době, kdy to staré neplatí, tomu současné nevěříme a toho budoucího se obáváme. Tak člověk opravdu velmi těžko hledá nějaké kotvy, který by se chytl, který by mohl mít jistotu, že si nespálí prsty. Ono je to snažší udělat prostě šarádu s velkou show, že koupit si Krajča, Váňu, Kota a říct, volte mě a bude ráj na zemi.